dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji, dobrý večer, děkuji učivě. Děkuji učivě, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji učivě, dobrý večer, dámy a pánové. Dneska bych... No, díky. Poměrně brzo, ale děkuji. Chtěl bych vám dát takovou svoji recepturu zdarma, protože víte, jak to dneska je s médiama, všude sociální sítě, noviny, weby a tak dále. A já jsem si objevil svoji metodu, která se mně zdá úplně ideální. Já sleduju například politiky na Facebooku. A sleduju, když je nějaká kauza, tak já jsem to dělal i se sebou. Když mě označili s tou nehodou, tak jsem na to reagoval po svým, tak to jsem si od té doby zavedl, že se dívám, co říká ta druhá strana na Facebooku. To nám dřív zprostředkovávali noviny, oni už to dneska moc nedělají, tak já si to dělám sám. A teď to sleduju, co říká on, ale pozor, já se dívám kriticky i k tomu, on se nikdo moc hanět nebude, tak se dívám kriticky na to, co uvádí, ale on tam třeba uvede nějaký data, fakta, tak já si jedu ověřit jinam. A pokud už ta zpráva má mít pro mě nějaký význam a hodnotu, tak si to takhle postupně ověřím. A říkal jsem si, to je vlastně pro politiky úplně ideální. Jednak tam můžou dát teda nedezinterpretované svoje informace, můžou tam mít tu vazbu s voličema, voličem tam můžou napsat i něco slušného někdy, bylo by to fajn, můžou komunikovat a na druhou stranu lidím tam můžou napsat, to není pravda, co jste tady psal, protože jsem si to ověřil, co víc. A když se dneska podíváte, tak je to už teď strašně zajímavá podívaná, protože tak asi polovina politiků tam dává fotky jenom, když dávají věnce nebo když sbírají věnce, ale nebo když jsou někde, že vystupují nebo nastupují a tak dále. Ale já bych jim poradil, že nic lepšího, a je to lepší i než noviny, než Facebook na styk s voličema není. A pokud to neumějí, nebo nechtějí, nebo tam, bože, nedej, nemají co dát, je jich chyba.